Já jsem šel prostě mezi UI. Kamerka. No tak prostě. Nesmí chybět. Tohle netočku. Tak to je jiné oko. Ahoj, já nejsem namalovaná ještě. To je rybí oko. Dohodli jsme se vůbec, že někdo něco napíše. Tady jsou krásné vrchovce. Příprava na maraton. Jak jsme přes to lezli, tak to je malá patra. Jo, tohle to bude kriváň, tam vpravo je chléb. No, tak bys mohl připojit. Přes Bluetooth, to nemusím. Že? To by stálo za Viki. To jo. Ale vykašlám se na to zítra, nezajdeme si na věci třeba, když tak krásně. Někteří ten kriváň mají na haku. Byla pasta party? Co chceme a kam chceme? Jak to bylo? Pasta party, napapal se Honzík. Počkej, tak. Že pustím, s tím zítra poběžím. Žižko, nadívej. No, větší než to kačka nemá. Určitě. Výborné, děkuji za ochutnávku. Lepší teda byla ta houbová. Pasta party byla super. Ale jídla mohlo být víc. Martin patrně instaluje čip, zatímco já už mám. Bolest, vitamíny, C-čko, antikrémp, kompletní snídaňové menu. Takzvané maratonské menu. Aha. A jak to vypadalo na B7 potom? Podobně. 4 ibalginy akorát, antikrempy jenom 3 a nějaké C-čko. Martin, jsi připraven?
Vždy připraven. Vždy připraven. Stoša má tady druhé snídaňové menu. Lepici jsou prava na kola. No. Podívej. Ty jo, to už dělají takové. To co jsou ty velké? Bobule dvě. Co jsou ty velké? Cčko co nebo? Tohle je Cčko. Multivitamín. No, Cčko, tohle to bude taky Cčko asi, ale jiný. Čo teraz robíš, koko drevený? Bodaj by ťa policaj kredou obkreslil. Takže takhle to vzal Jarek, protože se potřebuje vysrat, tak se rozběhává po ránu po chodbě. Takže kdo maže, ten jede. A tady ještě obývakový styl, co mě naučil Berďa. Dribbling, skipping. Výraz tváře mluví za všechno. Bolí mě krk, jsem nevyspaný, takže podle všech dosavadních zkušeností to musí dopadnout dobře. A čas, co to dá? V tom vedru, když to bude za 3:40, tak budu rád. To vypadá hodně dobře. Jo? No. Teplíčko ti dělá dobře? Jo, teplíčko je fajn. Jsi namazaný? Když poběžím konstantní rychlostí, tak těch 3:30 by mohlo být, teda eventuálně by mohlo padnout. Namazal jsem, nasypal jsem, zavodňuju. Jak jsi vyspaný? Vyspal jsem se trošku hůře. Já mám 30%. Já jsem se 3x vzbudil za noc, ale stejně bych to viděl, že jsem vyspaný tak se 75% dobře. To je dobré. To jo. No, jsi to na tom asi nejvíš. Do toho, dobrý. Mám tě. Skvěle, skvěle, pojď. Já nevím. Pojď, pojď, pojď. Dobrý, ahoj. Ahoj. Je ještě někdo za tebou? Asi ne. Viděl jsi někoho? Jo, jo, tři. Pojď. Pojď. Dobře, Peťa. Pojď. Zpěvají se koně za Pojď. Posledně mám klid. Děsně mě bolí nohy. Aha, tak to už jsem slyšela na té trati víckrát. Až křeče. Já jsem. Mám toho nějak fakt. Je mi to jasné. Jak to teď už jsem první, ale. To dobrý, ne? Ale zůstal jsem, zase jsem nepokořil tu křečec. Aha, to jsi chtěl, no. A zase těsně. Tak jsem to zase nedal. Ale jak to, taky ne, jo? Zase taky nespokojenost. Ne, spokojený jsem. Já jsem říkal jsem Martinovi, že kdybych tvrdil někde ve vlaku potom, no? Že mi dal hnusný XT-čkový gel, který mi udělal úplně zlé. Bylo ti blbě. A že to je jeho chyba a že nejsem spokojený. Tak ať mě normálně jedne. Jakého? Mě bolí dost. No, jsi vypadal, že se strápil, jak jsem tě viděla v cíli, hej?
No, trápil tak jako celkově, fyzicky mi bylo blbě od toho břicha, ale nohy vydržely. Raz, dva, tři, paříme jak psi. Juuu, no z toho birelu určitě. U nás zdár, tak jaké jsou pocity? No, paráda, 46, 48, to je výborně, krásně. Výborně, jako. A co ty? Umalo to dneska. Ale ne, jako trápil se, bylo to na tobě vidět. No, no Peťa to s tkaničkama nikdy neuměl. Já bude sdělovat své dojmy. Až. Já si dojdu na vlak. Nedělejte pičoviny. No, no, no. 3, 4, 5 minut, že myslím, že se povrchám. No tady, ne. Tady. No, tady. Se s tou někteří zvraceli, já docela pěkně nosím, jo? Ten X-tečkový gab mě strašně rozhodil. Martin mi ho dal schválně. Možná nakonec dobře, že... A už to říkáš. Netoč to, ale dal mi ho Martin schválně. Kody, zdravím do Bukurešti, máš co dělat. Laťka je hodně vysoko. Hodně vysoko. On mě, já vás, tak prosím. Takže mezinárodní. Věděl, že snad ten gel se mě nějak strávil, ale v tom žaludku ten pocit, ten pocit toho žaludku, to bylo hnusné. Byli vedle něho dva chlapy a jel vedle něho cyklista, jo, což ale to se dvě kola tam jeli, dvě kola, zelené trika, černé, o komu černé mluvíme? Gatě, o Mikuláši Dzurindovi. Já nezaslouženě, abych zasloužil. Ale nevím, jak si mám předlal, aby mi nebyly nohy. Kdyby to šlo, kousek. Takhle se běhám. Jo, přesně. 15 kilo. To neproběhnu. Jo. Mě to se sníží a vy to poteče na záda. Jak? Pane, dobře, ale trošku. Bude možná trošku chladno teď. Zase. Počkej, mikinu si vyslíbil. Je to vlastně relativně malý rozdíl. Takže já mu za každý dopředu euro a že se nám o to postará. Tak svoju batožinu už nemáme. Tak já nevím, čím víc těch maratonů je, pro mě už 8. Zas to trošku jako bolelo. Boleli chodidla a blbě od žaludku, ale jinak jako stehna zase makali a měli na to, no, ale nedonesli to tam včas. Nedonesli. Bylo to 3.31 a... Nejbolestivější maraton. Největší teplo, vítr a možná i trošku rychlejší tempo, než v tom počasí mělo být. Zázvorka, jo. Takže s ohledem na to výsledný čas. Jaké to bylo? Jubilejní byl? Výsledek máme nějaký? Dal si to aspoň po 4.10? Jo. Jo? Dal si to po 4.10. Ty jak vždycky mele a teď z něho nevím, ač teď musíš dávat otázky. Musíš dávat otázky. Nejvýraznější bylo asi strašně pěkné ženské. Strašně pěkné baby běhají v Košici. To jako, to se zhodem všichni. A taky ty baby, co neběhají. A i ty baby, co neběhali, ano. Ale ty, co běhají, tak vydrží většinou 21. Oni dávali většinou. Nuda? Prostě ano, jako ne, kdybych netočila, tak bych a nešla vůbec na ten maraton, tak možná bych spala. Ale dobré to bylo, jako jinak se mi to celkově líbilo. Další cíle nějaké? Bez maratonu moc. Protože jste hrozně fajn, sranda s váma, sexy, kluci, jako šupa úplně. Kolik jsi snil bana? Dobře. Jsem utáhaný. Jste všichni. To je jasné.